Tak, já všechny opět zdravím. Dneska teda z druhého vlogu z cesty na Olympie. Z Olympie 2022. A máme 4. prosince, jestli se nepletu, což znamená, že chybí přesně 2 týdny do Olympie. A dnes se podíváme zpátky do minulosti na to, jak to vypadlo, když jsem chodil cvičit sem. Doufám, že je to vidět, ale snad jo. Je to v Mostě u bývalýho mýho trenéra, u státního trenéra Martina Novotného. Čekají nás dneska nohy, jsou to asi jedny z posledních těžkých nohou, takže se máte na co těšit. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency. A message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn. Čau. Stopí dvě zahřívačky, předložky, zarožky, pak dáme 3 ty hnusy. Ok. Tak zadarmo to není, viď?
hned. Pojď. A dvě, máš to. Poslední, kudy jdeš sám? Super. Mám. Hladí to jenom v hlavě, to jenom v hlavě, hladí. Ne, ono. A zmáčkni. Poslední je to, poslední. A ještě dvě. A poslední, Páťo. Hezky, super. Můžu plečet? No. Můžeš. Pak vystříhám. A zároveň budeme brčet všichni. Thank you.
dvě. Zákni. Nohy. Tam. Dolů. Pojď. Pojď. A pustit to dolů. Když to pustí teď. A je ono. A je ono. Pět. Pojď. Poslední. Super série. Sì. Ai, fichi. Prendi il piatto e vedi.
máme po tréninku, mohli jste vidět trénink nohou. Jak jsem říkal, byl to vlastně poslední těžký trénink nohou před Olympií. Ještě mi teda samozřejmě nohy čekají, ale ty nohy už nebudou v takovémhle stylu, už to bude víc taky jako sekací, rychlejší, budou tam intenzifikační tréninky a tak podobně. Nicméně úplně poslední trénink nohou mě bude čekat zhruba nějakých 7 až 10 dní před Olympií, a to z toho důvodu, aby ty nohy ještě stihly jako odtýct. Ale aby to dneska nebylo čistě jenom o tréninku, tak my už jsme zpátky v Praze a nacházíme se tady před Prague Armory, kde si jdeme společně s Markétkou taky zastřílet, trošku se vybít z nějakých nervů, a chceme vám to taky natočit, takže uvidíte, jak to nějakým způsobem vypadá. Já se přiznám, že jsem ještě nikdy nestřílel z žádný zbraně, takže pro mě je to novotina a jsem na to docela zvědavý, takže jdem na to. No tak Markétka střílí první, ona už s tím samozřejmě zkušenost má, ještě ne. Taká výhoda, ale dali jsme si to v rámci soutěžení na dva terče, kdo bude lepší, tak doufám, že vyhraju, že jo. Máme to soutěživýho ducha oba dva. In my thoughts obsession, I will not stop, no I'm never second guessing. I got a god complex, haters love to hate, but I never feel pressed. No, tak. Ty začal pak závodit, ne? Tak, Markéta, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, dejme tomu osm. Tady. 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12. Já vám to tady takhle trošku vyškrtám. Štěstí začátečníka, no to je jasný. Markétka to vzala trošku laxně. Já jsem ho trefila hned tou první, víš, ale na rozdíl od toho. A to je fakt. To zase jako jsem byl trošku marný, jo. Tadyhle jsem čekal až na ten revolver, aby mohl umřít. Jinak tohle jsou ze revolveru, jo? Tady poznáte rozdíl. Uh-huh. Takový ty opálený džoury jsou revolverový a ty roztrhaný jsou z toho Glocka. Jo? Uh-huh. Pán má tady taky, že jo. Krásný soustřel z revolveru, ale pistoli tu má teda rozesetově. Já jsem mu dal šanci totiž. Jak hrách na pol. Trošku. Jo, každopádně. Třeba. Tak, jdem na ty další tři. Okay. Tak, kdo z koho? Hlavy jsou jasný, hele. Sleduj. Tak, kdo z koho? Dejme tomu 15. Klidně jim připočtěte ještě. Ale koukej, krásně ve středu, víš co? To je fakt. Tady na tří makáčkách to bude bída. Jeden, druhý, třetí. Když počítám tenhle, tak čtyři. Jo, vemte to, vemte to, je to holka. Tak čtyři, to je pravda, no dobře, taky tenhle. Ne, čtyři. Ty tam nemáš nic v tom břiše. Nemám, no, moc. Fakt. Jsme neměli přepočítávat asi, ale když to vidím, tady je jeden. Tady, jo. No. Slabý, no. Ale zase ten vršek, tam jíbe hodně. Stav, přiznám si, mákáčka, já jsem mířil sem, tak to byla ta chyba. A to nevadí. Jsi spal břicho s rudníkem. Trošku, no. 17.
Jako je to tak, no, tadyhle to bude. Tohle já akár... jsem fakt střílel na to, jako přiznám se, ale tak to je prostě moje chyba, no, nedal jsem pozor, takže... To dělá schválně, teď chtěl nechat vyhrát. To samozřejmě, samozřejmě. A stejně vyhrál. Tak. Si můžeme vzít na památku? To si vemte. Děkujeme. Jo, to já si poznám, já mám ty středy. To je pravda. Děkujeme. Takže střelbu máme za sebou, máme dostříleno. Na body jsem vyhrál, marketka mě teda nechala samozřejmě. Ale šikulka, jsem střel poprvé, takže zase štěstí začátečníka, ale stejně jako v závodech. Ale jsem vyhrála zase já. To je pravda, na přesnost byla marketka lepší. Každopádně tímto se s váma dneska loučíme s dnešním vlogem a pokud se vám to líbí, nebo vás to baví, tak dejte odběr, sledujte, budeme dávat určitě další videa a myslím si, že tady asi ani nejsme jako naposled, docela nás to bavilo, nebo aspoň teda mě, takže do budoucna si určitě ještě zastřílíme a jak říkám, tímto se s váma loučíme, takže zatím čau, mějte se, uvidíme se zase někdy příště.